Na papír. My se vypravujeme jako vrabci z Čech. To člověk zabije. Oni zabijeli. Klid! Tak co je? Kdo tu není? No, Fuchska chybí jako vždycky. Tamhle jde, Fuchsová, pojď s tebou. No to tady máme přezimovat. Vy jste se nemohli vybrat, já tady mám návštěvu. Tak. Vy skočí, zaspal, nedělejte paniku. No jo, tak. Tak seš to ty. Nezaspal, nikdo, já vás všecky vítám, no, dobrý jítro, prosím, a nastupovat. Paniček, já mám k vám takovou prosbu. Moment, já tam musím. Řekněte to v autobuse. Ale co se chtěla? Já to potřebuju říct. Tak vidí, aspoň ty klíče. No. Ano, to snad počká, ne? Počká. Tak dejte mi klíče, no. Já bych potřebovala, kdybyste vzal sebou paní Mílu. Jste vyloučený, ty místa jsou všechny. Ona je z Prahy a musela by čekat na 8. na linku. No tak... Co? Jestli se spokojíte s výhlídkovým místem vedle mě. No, velice ráda. No, tak prosím, ze všeho nastupovat. Prosím. No, co? Prosím. Nic, to nic není. Řidič Antonín Čihák vás vítá na palubě výhlídkovýho autobusu, promiňte mi osvěla paní, a přeje vám jménem ČSAD velmi příjemnou, i když chvilkama riskantní, jízdu. Hlavně nastupa. Postupujte. Jde si. Jarčo, tak mám takový dojem, že se nám náš mladý zamiloval. Prosím, ty, jak jsi na to přišel? Včera večer si sám od sebe vyčistil boty a teďka si už čtvrt hodiny čistí zuby. Hezký nožky chodili pěšky. Kudy tady? Ale ne. No. Tady je pěkný bydlení, víte? Pěkná ženská. Prosím tě, zaráž. Proto je náhodou moc hodná a slušná paní. Tak, nám hlavně všichni jezdí odpočinout od toho rozvodu. Jo, ne, rozvodu? No jistě, ona prožila úplný martýrium, měla chlapa takového svinňáka. Prosím, tě. Tě já nic neříkám. A co pak, ona je hezká, to se z toho dostane. No to je... Děle!
co děláte, když jste teď tak sama? Já. Nestejská se vám? Proč? No, kdyby jo, takže já jsem každou chvilku v Praze, takže... Aha, no tak když budete mít cestu, tak se zastavte na kafe. Můžu. A děkuji vám ještě. Co je, za málo, to se... No, prosím, naschránu. Tak děkuji, já se zastavím. No, co je? Musíme se nějak dohodnout. Tak hleďte, ve 12 hodin je oběd v automatu v Lucerně. Víte, kde to je? Ne. No tak někdo vás tam dojede. Hele, ať říkáš, že na 3 hodinky je za 10 minut 7. Dobrý, abyste se nevymlouvali. Někdo vázeme a v 7 večer je sraz před divadlem Ruslík, teda před Svidlovačkou. Za Svidlovačkou. Jo, kdyby někdo zabloudil nebo nedej Bůh se ztratil, tak v 11 hodin je odtaď odjezd. Večer. 11. 11. 12, oběd v 7. Co ty? Co já? Kam jdem? Kam bychom šli, já musím natankovat a pak jdu na ředitelství. Proč na ředitelství? Co pak, já jsem tady jako turista, jsem tady jako šofér, jako zaměstnanec, chápeš to? No, jdi s druhým a něco si, kup, večer se sejdeme. Nedělej scény, prosím tě. Anička. Co? Ani. To je krása, co? To koukáte. No, opravdu, bohuši, to je nádhera, až to člověka tady bolí. Celý hotel Intercontinental už stojí. Co to je hotel? No jo, to už tam byli 5 let, to je dílo. Anička není nějak ve svý kůži, co pak se vám stalo, Aničko? Nic. Tonda říká, že musí jít na ředitelství. No, tak šel na ředitelství, no jak se vrátí, no. Ne, já vím, že šel za tou rozvedenou paničkou. Ale prosím vás, ta by si ho ani nevšimla. Jo. Všiml jste si, jak jí nes tu tašku? No, co měl nést, no. Dál jí balí ruku. No, a co, no, a co z toho, no, co, no. Já vím, že jsou spolu dávno domluvení. Pochybuju, Aničko, silně pochybuju. No, a i kdyby, no. Tady ho nevykoukáte, tady máte kapesník, osušte si očička a jdi do města. Do víru velkoměsta. No. Třeba na Hradčany? Tam jsem byla s Nešima. Nebo do technického muzea? Tam jsem chodila, když jsem byla ve škole. A na Petříně jsi byla, že? No, co budem dělat?
Nemáš doma nějaký desky? Ale mám magneťák. Je, já bych málem zapomněl. To máš. Dík. Budem. Tady. Zmrzlinu. No tak co chcete? Já nechci vůbec nic. Paničko. Pani, no. Co se stalo, dívenko? Nevnucujte se. Jestli vás obtěžujou ty dva dětkové, tak tamhle stojí SMB. Helejte si svýho vysmazáku a vydejte si toho oář, ať vám s ním neuletí kos. Ani, Aničko. Ty Fialovi jsou hezký. Co? Že ty Fialovi jsou hezký. No sláva, už jsem se lek. Že existuje ženská, která nechce vůbec nic, pojďte, no budete si je zkusit. Tak pojďte, Janičko, pojďte. Dobrý den, paní vedoucí, dobrý prosím den, vás, můžete nám ukázat ty šaty, co máte ve výloze, ty fialové. Ano, a byli byste tady ty. Aničko, to jsou tyhle. No, tak prosím vás, ukažte nám je. Pojďte. Můžeme si to hned zkusit? No, tak pojďte, Aničko. Ne, ne, jen pojďte, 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 pojďte. Prosím. No co? Bohouši, ovládej se, no, co tam? Hejte, pojďte se podívat na nábřeží, tam postavili je, novej hotel. No pak je to tamhle v tom luxus. No, no. No co nosila? Popelka ve voříšku, šaty ne? Nesmysl, tam může být největší kapesník. Ale prosím tě, kapesník za 60 korun nemůže stát ani v Praze. A pak jak by si do toho někdo mohl utírat nos, když je to samá díra. Tak je to síťka na vlasy. Za 60 korun, jo? No jo, za to je třídílnej čeřen. Ale co, když něco nevíme, tak se zeptáme. Počkejte tady, no. Já to zjistím. Pane císař, co, že se nestydí? Co? No. No jo. Fuj, že se nestydí, nestyda, nestydatá. Ale ta pravá má docela hezký nohy, no tak proč by je měla schovávat? Teda, pane císař, vy jste stejný jako všichni mužský. No a vy to s tou skromností trochu přeháníte. Musíte se trochu činit, když máte takovou konkurenci. No promiňte, ale takhle bych nešla ani na trávu králíku. Ale já neříkám, abyste si ustřílila šaty až pod páždí. No podívejte se na sebe, jak vypadá, tady jak popelka. Co? No ženská má vypadat k světu. Musíte si ty šaty přijeftnout. To je ale fracek, nevycválanej. Chy, chachachá, stvěj se jako šterce. Když se něco slušně zeptám, tak má slušně odpovědi. Jolky dneska nemají vůbec žádný vychování. To není divu, tak je nikdo nevychovává. No ona ti neřekla, co to je. Ale řekla. No tak proč to tajíš? Jsou to dámský kalhotky, když jsi tak zvědavej. No tak pan císař. Co na tom kříku? Na tom je kříku akorát to, že do tyhle tý malý trubičky se vejdou troje. Ježíš, maladíčka, ty nejsi. Počkej, Anička má zájem o ty umělý živy. No. To ještě naštěstí nemáme. Tak tuhle? Vrata hodná. Tak přidržte si to tak a dotáhnout dozadu. No a za vámi je zrcadlo. No to je krásno. Evžene, no řekni, no. No, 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 no to je rozdíl, no to je úplně jiná ženská. Já bych ji vůbec nepoznal, věříš? Vážně, ale no. Já bych si přece jenom chtěla zkusit tu černou. Co? Víte, on Tonda má rád černý. Prosím vás, Tonda, ten vám padne k nohám. Prosím, děkuju. No ne. Tyhle vypadá ještě mladší. No to je Kongo. Co jste tomu teda v houšku dal? No
Teď by mě v tom Tonda vůbec nepoznala. Co by tomu řekli ženský? No co říkáte, slečno, já nevím. Podívejte se, já bych vám to jako zákaznici vůbec neměla říkat, ale to víte, je to Silon. Vlasy jsou vlasy. Já bych takové, jako bych chtěla mít. No jo, to by musela chodit jinak, ale takhle. S dovolením. Můžeme si to vzít? Prosím. No tohle, no to by šlo. Co to je podobný typ? Tak vemte dcerušku ke kadeřníkovi a uvidíte. Dcerušku? To není dceruška. To je Milenka. No, co koukáte? Znáte moje noce? Děkuji. Promiňte, na shledanou. Dobrý den. Dobrý den. Jste kadeřnictví? Ano, prosím. Dámský? Dámský. Jste divný. Haló, kde jste? Pojďte nahoru. No, jde, no, Anička, zase nechce. Ale teď znáte Tondu, co by to už. Dobrý den. Slyšte, prosím vás, mohla byste tady paní udělat něco s vlasama? Něco takovýhleho. To je ale paruka. No, to my víme taky, ale... V tom duchu, jestli byste nemohli něco vytvořit takového na hlavě. Ano, pojďte se mnou, my se domluvíme už, pánova, vy se postavíte k baru zatím. Ten obrázek mě rejde. No, nebojte se, Aničko. Běžte, jsme Aničko. Tady, kdyby vás všadili, tak pískněte. No tak už na své bohouši, dámské oddělení. No, aby nám neutekla. Nebojte se.